Ale to smrdí, že vás překoná. Ale pak už je taky ještě. A jo, takhle, dobrý. Karolko určuje pravidla, já bych sám pivo. Děkuju. Jeden, dva, čtyři. Devět. Jak se jmenuješ, ať nějak řík? Maro. Maro, třetí pokus. Jseš nervózní? Ano, přátelé, je nervózní. Před kamerama. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, bacha, dneska zjíš, dvacet. Dvacet. Karolko, přátelé, děkujeme ti. Je to skvělý výkon a pozor. Karolko, znova, přátelé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25. Výborně, Karolko. 1947. Ty vole, co to je za pivo? Cože to je? To je dobrý pivo. Jenom trošku je teplejší. Počítáš to? Dobrý, 25 udělal. Výborný výkon, 25, vyrovnal si rekord. Nikdo v životě neudělal tolik nožiček v sedě, čejči, jako ty. Gratulujeme. Jdeme hrát? Můžeme hrát, přátelé. Záleží, jakou taktiku zvolí domácí. Tam nesudíme se určitě.